Vodouš rudonohý. Tento nápadný flétnovitý hlas patří vodouši rudonohému, bahňákovi, jehož hnízdním prostředím jsou vlhká místa nebo okolí mělkých vod s nízkou bylinou vegetací, především zamokřené louky, jim podobné okraje rybníků, jejich zarostlá dna v době letnění, bažiny, ale dokonce i pole v blízkosti vod nebo odkalovací nádrže u cukrovarů. Poznat vodouše rudonohého mezi jinými bahňáky je poměrně snadné. V těle je asi velikosti kosa, má vysoké červené nohy a dlouhý, přímý, ukořené rovněž červený zobák. Zhora je tmavě skvrnitý, vespod bělavý, v letu je nápadný široký bílý pruh na zadním okraji křídla a bílý kostřec. Je tažným ptákem, jehož zimoviště leží v západní Evropě a ve Středomoří. Na hnízdiště se vrací v březnu až začátkem dubna, opouští je někdy už od konce června, tedy velmi brzy po vyhnízdění, odlet se protahuje až do srpna. Naším územím protahují ale hejnka i v říjnu, v té době se shromažďují i na bahnitých plážích vypuštěných rybníků. V České republice je vodouš rudonohý silně ubývajícím druhem, počet hnízdících párů není vyšší než 30 až 40, zatímco v polovině 70. let minulého století to bylo 80 až 150 párů. Totéž v podstatě platí pro celou Evropu, kde jen v letech 1970 až 1990 ubylo asi 40% hnízdní populace. Hlavními příčinami úbytku jsou degradace a ztráty hnízdišť odvodňováním a intenzivním zemědělským obhospodařováním.